lesy borové, voní všechno kvítí. Radujte se, tvorové, že můžete žít. Ty jsi nás našel. Nazdálek, kvapníku. Kvapníku, máš dneska taky takovou radost, jako máme my? Prosím vás, jak můžu mít radost, když mám půl hodiny zpoždění? Mě strašně tlačí boty. No, tak se u nás na chviličku posád. To ani nápad, ani nápad. Já chvátám, chvátám. My se tu radujeme a on kvapník, co by mu tak udělala radost? Já bych řekl, že nové boty. Ale kde vzít takové botky, aby se hodili i pro kvapníka? Kdo je měl, ten je potřeboval, a kdo je nepotřeboval, ten je zase neměl. Já, Brundo, Práško, vidím botu, velikou červenou botu. Já. Teda, ta je krásná. Teď. Jen jestli nebude kvapníkovi veliká. Podíváme se na ní. Jo. Čmeldo, slyšíš? Co? Zvoní. No jo. Hledu. A je. Teda tak. Páni, tady je bod pro 10 kvapníků. No, ale podívej se, všechny jsou levonožné. Jaké? Levonožné na levou nohu. Aha. A víš, že máš pravdu. Ale podívej, ta krása, tadle. Já, ta je taky, no. A tam ta byla barevná, všim sis. Všim si, ta levonožná je. Nemám čas na návštěvy. Šiju si boty. No ale my jsme tě přišli poprosit, stonožičko. Jestli bys jedny neudělala, taky pro kvapníka. Jo, ale aby byly opravdu pohodlné. Vyloučeno. Pozvali mě na bal a já si musím do večera obout ještě všechny pravé nohy. Nevím, kam dřív skočit a do čeho dřív ťuknout. Protože v tom máš zmatek. Máš to obouvat na přeskáčku. Jo. Ne, to nejde. Jak to, že to nejde? Tak si něco vyberte a už mě nezdržujte. No jo, je jich tady nejmín na 100 nožek. Ale prosím tě, kvapníkovi stačí jenom 2. A nebude mu vadit, že bude každá jiná. Ale prosím tě, hlavně, aby ho netlačili. Takhle. Tak co? No. Ta levá by utíkala, ale ta pravá je nervózní a pořád brzdí. No to je určitě tím, že ta pravá je taky levá. Třeba si zvykneš. Musíš se víc snažit. Co děláš? Tak stůj rovně. Jo. Kvapníku, snaž se. On jako kdyby něco vypil, viď právě. Já už vidíš, já se zblázním. Obě boty jsou moc krásné, ale... A ta jedna je i pohodlná. Klidně si odpočin. Ale jen chvilinku, aby s těm potám zase neodvykl, víš? Hmm.
podívejme, tady někdo něco ztratil. A já to zase našel, já jsem objevitel. No, kde to je bota? Krásná. A moje velikostní číslo, tedy... má nadměrná, neúměrná velikost. No, tedy řeknu s takovouhle parádou, to můžu vyrazit i sám ze sebou do města. Na špacír, panečku, kolem kašny se projdu mezi občany. Je botičko, hou, hou, ty moje zlatá, poběď se mnou. Hele, jak to? Tady přece byla... Kde je ta obuvnická dílna plná bot? Ha, zmizela i se stonožkou. Dauvaj, no co to má znamenat ta bota kouše? Ona mě hryzla do mého nejkrásnějšího prstu. Je? No tedy, tak to já kousavou botu nechci. A leď. Nádherně si dupla. No. Ha, tak mě tu máte zpátky. Je, stonožka. Ty umíš ušít i botu lítací. No, jasně. Ale hlavně, že jsem doma. A zvu vás všechny na návštěvu, tak pojďte. Přijímáme, prosím. Tak běž, kvapníku. Ten večer zůstali všichni u stonožky. Kvapník si tam vybral pohodlné boty a Čmelda s Brundou mu je tak vyblejskali, že se v nich viděl jako v zrcadílku. Děkuju mockrát, teďka mám pohodlíčko, ovšem moc si ho neužiju, protože pořád chvátám. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Bez dechu, ženu si to po mechu. Pověřen úkoly, ženu si to po poli. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne, nesnídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Promiňte, vážení. Že já si tak stěžuju na ten svět. Ještě, že já jsem tu botu našel jenom jednu palečku. Mám veliké zpoždění.